Herečka Klára Melíšková přijala pozvání DVTV. Vítej. Ahoj. S Klárou se známe, budeme ano, si tykat. Ano, ano. Ke čtyřem českým lvům za vedlejší role přibyla letos pátá za roli hlavní. Nezačne to být člověku s přibývajícími lvy už tak trochu jedno? Když to řeknu, tak nechci, aby to vyznělo tak jako pejorativně, že si toho nevážím, ale trošku, jako kdybych řekla, nezáleží na tom, ale zároveň to mám strašně ráda, takže nebráním se tomu dostávat české lvy. Aby chodili další. Ano, ano. Aby chodili další lvy. No, letošní lev přišel za hlavní roli zdravotní sestry v seriálu Podezření. Než se dostaneme k této roli, kterou si ty sama označila jako možná nejnáročnější, tak mě zajímá, jestli vnímáš ocenění za vedlejší roli jinak, než za tu hlavní. No, já mám pocit, že když dostaneš ocenění za tu vedlejší roli, tak ona většinou ta vedlejší role, jakoby, že se tam tolik nedá ukázat. Nebo já si vždycky říkám, jako, že je asi dobrý, aby se tam ukázal nějaký jeden autentický moment, že ty postavy nejsou úplně tak jako barevný, jako když dostaneš zahrát tu hlavní postavu, kde je nějaký větší oblouk, protože u těch vedlejších rolí nemusí být zase až takový oblouk, že to je jenom nějaká barva prostě do toho filmu a to by se tam nějak v nějaký situaci podaří něco tam dát autentického. Takže to si myslím, že je ten rozdíl. Jako, že je složitější vykreslit tu vedlejší roli na tom kratším čase tak, aby třeba se vryla do paměti? Třeba tak. Ale aby se ti to tam podařilo udělat nějaký ten autentický moment té barvy, té postavy. Protože ona třeba tam nemá ten oblouk úplně, ale podařit, jako podle mě jde o to, dát tam nějaký ten autentický moment, který ona tam má mít, že úplně ten oblouk tam prostě jako není. Chápu. No a všechny tedy tyhle ty sošky přinesly rovnocenně stejnou radost? No tak ta první, to bylo obrovský překvapení. Já jsem vůbec ani netušila při té první, že se nějaký český lvy dostávají, nebo že já bych vůbec někdy mohla být jako nominovaná. Protože vlastně jsem byla tak jako mimo to dění, byla to první taková jako větší role, takže jsem z toho byla trošku taková jako rozechvělá, takže když potom jako mi řekli, že jsem i nominovaná, tak to pro mě bylo opravdu velký jako překvapení. A potom ty další, to už byla fakt čistá radost. Mimochodem je to velmi dobré skóre ze 7 nominací 5 proměněných. To je hezký. Jsi hrdá, pyšná na sebe. Mám radost. Divické divadlo, jehož si dlouholetou členkou, tak má ve svém souboru řadu lidí, kteří už patří mezi stálice, tedy oceňované českým lvem. Soutěžíte mezi sebou, nemyslím nějaké křeči, ale hezky, v přátelském duchu třeba i. Já bych to nenazvala soutěžením, ale spíš se snažíme si navzájem nějakým způsobem pomáhat. Někdo víc, někdo míň, někdo to chce, někdo to nechce, ale v tom, aby jsme, dejme tomu, byli v té dané roli, postavě v té hře, aby jsme byli přesní, aby jsme byli co nejpřesnější a co nejopravdovější. Mm-hmm. Takhle bych to spíš. No a jak se dá, ale říkáš, že se snaží si třeba ti členové navzájem pomáhat, jako jak pomáhat, jak to jde? No, tak třeba mě, třeba dává připomínky, hodně takhle spolupracuju třeba s Martinem Mišičkou, s kterým hodně partneříme, máme spolu jako dost inscenací, takže on, od něj já to chci vždycky slyšet, protože mně přijde, že on má takový podobný vnímání jako já a většinou ten člověk vnímá víc jako pozorovatel, než když seš v tom úplně. Rozumím. Takže mě to baví o toho Martina přijímat třeba ty připomínky, protože většinou mě to posune a on mi řekne něco, co já jsem třeba jako nevěděla, nebo jsem si toho nevšimla. Takže tohle mě baví, tahle spolupráce. Ty jsi říkala, že třeba někdo to nechce, kdo třeba ceny nechce. Jestli to bylo míněno takto, že někdo nechce moc ceny z divadla, že na to moc jako nedrží. Ceny? Nebo jestli jsi to myslela tak, že někdo nechce myslela, ty rady? Ne, já jsem myslela ty připomínky. Jo, takhle. Jako, ty připomínky. Ceny chce asi každý. Asi jo. No, když se dívám na ten seznam a roky u jednotlivých rolí, tak mě napadá, co by Klára Melíšková, držitelka pátého českého lva z roku 2002, řekla Kláře Melíškové z roku 2004. Ničeho se neboj, všecko zvládneš a dělej jenom to, co cítíš, že máš dělat. A tam Klára v těch předchozích letech to občas takhle nedělala? Ne, ta byla velmi nejistá.
Vůbec jsem vlastně mnohokrát jsem nevěděla, jestli jsem správně, jestli je to ono, jestli to mám dělat nebo to nemám dělat. A mnohdy mě to třeba nenaplňovalo tolik, jak jsem si myslela, že by mě to mohlo naplňovat, takže tam byla velká nejistota a v tomhle směru i postupem, jak jsem něco udělala i se sebou, otevřela jsem nějaký nový prostory, rozměry jako vnímání v sobě, tak tím se změnil i náhled na řešení jednotlivých situací, náhled na to, co dělám, jak to dělám, co mám dělat, co nemám dělat a tak. Co jsi musela udělat v tom vnitřním prostoru, v té práci na sobě, aby to tak bylo, aby se z té jistoty dotkla? Protože já vím, že třeba i Ivan Trojan ti říkal, že ty jedeš po povrchu, po povrchu, výjde, nevýjde na náhodu. A to měl vlastně, to měl pravdu, protože já mám pocit, že i v životě jsem neměla jakoby ten grunt a to, co mě pomohlo, je jít do klidu a do nějakého vnitřního světa v sobě. Přitáhla jsem si i nějaký lidi, kteří mi v tom pomáhali, kteří třeba už, dejme tomu, ten rozměr měli a vzali mě tam jakoby sebou, nebo mě udělali, jenom posunuli mi ty hranice, abych já se mohla dovibrovat ještě někam, kde jsem třeba ještě nikdy nebyla a kde jsem to mohla teď díky nim třeba nějak objevit a tohle mám pocit je nekonečný proces, že se to bude dít až do konce života. A chodíš ráda tam, kde jsi ještě nikdy nebyla? Nemáš z toho obavu jít do toho hvozdu? Mám z toho obavu, ale zároveň si myslím, že nějak to cítění už se nějak vyvinulo na nějakou úroveň, že si nemyslím, že bych sklouzla úplně do něčeho špatného. A že ty temné stránky nějaký v sobě, který v sobě má každý, já je v sobě taky cítím, takže už mě neválcujou, že už s nima dokážu nakládat a třeba k ním dokážu přistupovat jako k nějakému zdroji energie. A oni taky ty temné proudy, nebo ty temné proudy, ty spodní proudy nemusí být jako špatné, ale jsou třeba nerozlišené. Je to tak jako, když seš na povrchu, tak jsou manifestované věci, pocity lidi. Ty temné spodní proudy prostě jsou někdy děsivý jen tím, že jsou nerozlišený. To je pravda. A ve chvíli, kdy se tam nebojíš jakoby jít, tak najednou se s tím potkáš a řekneš si, tak dobře, tak teď je to třeba strašný, ale co víc to může ještě být, tak to už nemůže dál jít. Jako. Tak to pojďme prozkoumat, co to znamená tady. A mohla by naopak Klára z roku 2004 něco připomenout současné Kláře? Asi nějak neboj se být sama sebou, neboj se věci nevědět, neboj se říct, že něco nevíš, že něčemu nerozumíš. Asi tak. Jsou nebo nejsou tedy obě Kláry stejně dobré herečky? Protože ta jistota je jedna věc, nebo nejistota je jedna věc, ale mluvili jsme o tom, jestli tam byl nebo nebyl grunt. Jestli třeba v roce 2004 tam nebylo víc lehkosti, míň toho řemesla, nevím, jenom tak lovím od někud. Jsou stejně dobré herečky? Já to takhle nerozlišuji, jako jestli, protože ono, já mám pocit, že k tobě chodí ty role na základě toho, co ty vyzařuješ a na základě toho, co jsi schopná zvládnout. Takže já nedokážu to takhle rozlišit, protože kdyby dejme tomu, role podezření ke mně přišla od 10 do 15 let dřív, tak bych ji nezahrála, takhle jako jsem ji zahrála. Takže takhle se to dá vlastně jakoby říct. Ale stejně si to myslím, jako že tak, jak jdeš tím životem a něco v sobě obsahuješ, tak díky tomu si přitahuješ situace, lidi, ale i ty role, i tu práci, kterou máš dělat. A když zůstaneš věrná tomu, co cítíš, že máš dělat a děláš to a nechodíš do něčeho, co úplně cítíš, že není pro tebe, ale nějak si to vysvětlíš hlavou, tak se mě to vždycky nějak jako vymstilo, že se mi pak ukázalo, jako vidíš, jako jsem si líst neměla. Za tu dobu si odehrála spoustu rolí a tady jsou tři nejvýraznější z poslední doby. Sekýrující sousedka z vlastníků, nepřátelská zdravotní sestra podezřelá z vraždy pacientu, svérázná matka Standy Pekárka. Máš talent na Megery? Asi jo, dobře se mi hrajou. Líp než ty bezproblémový, no. No a jak moc můžeš v rolích čerpat sama ze sebe? Máš, nebo nemáš, ale jestli vlastně každá žena v sobě má v důsledku kus Megery? No, já bych řekla, že
Teď už se to třeba tolik neprojevuje, ale dřív, jak jsem byla nespokojená sama se sebou a jak jsem tak jako klouzala po tom povrchu, že jsem úplně nevěděla kudy, tak to ve mně budilo obrovskou agresivitu, až takový cholerično a takovou destrukci, kterou jsem obracela proti sobě a někdy i ven.